Ma nemam ovo kam se vzeti. Ja da, dobri bež. Kam? Kazan mi je za vlada. Nama čen, deset. Šta, knjoj se kamerom? Ušo vidim. Lepši ti vidiš. No, jasno, jasno, vidim je co, ne? Deset. Da neko. Ja, ene, ja, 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 on mi volá, říkám, já přijdu, no. Já to neměl daleko, 3 mile, ale teď hledej stadion, teď hřiště, poskot, říkáš, že... A neukáže ti je. Jasně. Ukázalo hlavní silnice, a myslíš, že nemají do ulički? Jasně. Hlavní silnici. Akorát, že jsi viděl tu akademii, tady to tu.